Dobrý den, chtěla bych vás všechny přivítat na tomto Zoomu, vlastně náš první Zoom. Přivítám vás z půdy naší firmy EC Parfums Factory a EC Cosmetics Europe. To znamená, že my jsme tady v Brně, v České republice. Přivítat vás jménem společnosti, která pro vás vyrábí parfémy a nyní nově pro vás též vyrábíme Aloe Vera. A právě o Aloe Vera, gelech na pití, bychom dneska chtěli udělat takovou malou prezentaci. Samozřejmě, že nebudu mluvit jenom já, protože já bych mluvila jenom laicky, jak jsem nadšená, jak to mám ráda, už tři roky vyrábíme tento gel na pití a opravdu se bez něj neobejdeme, ale mám tady, pozvala jsem samozřejmě na tu prezentaci našeho fundovaného odborníka, který stojí v podstatě za recepturami nejenom aloe, ale taky spoustu receptur jiných doplňků výživy, kosmetiky, stojí za výrobou, za technologií různých potravinářských doplňků a tak dále. A tím je můj dlouholetý přítel, náš kolega, inženýr Jiří Štěpánek. Tímto ho tedy velmi vítám a s dovolením předám mu slovo. Takže jestli se slyšíme ještě trošičku, potvrďte nás a můžeme se do toho pustit. Nech se páči. Děkujeme. Tak, takže prosím. Já se připojuji, všechny vás srdečně zdravím. A jak už řekla Nika, tak jsme vlastně dlouholetí kamarádi. Jsem tomu rád a později se naše životní dráhy protnuly i v té profesní rovině. Takže teď bych vám se pokusil prezentovat výsledek našeho společného úsilí. Řadu gelů na základě aloe vera, jak jsem si dovolil v prezentaci nazvat pro zdravý životní styl. Ještě jednou se vám teda omlouvám, říkají marketingové poučky, že se to moc dělat nemá, ale cítím povinnost omluvit se vám za ten diskomfort, který spočívá v tom, že nevidíte prezentaci přes celou obrazovku. Ale ve všem zlém je něco dobrého, takže můžeme být optimističtí, že už to bude příště jenom lepší. A jedeme rovnýma nohama na slide. Takže myslíme si, že se jedná skutečně o prémiové gelové nápoje. To procento, které vidíte na obrazovce velkými číslicemi, vyjadřuje čistotu koncentrované šťávy aloe vera použité jako základ gelu. Jestliže mluvíme o rostlině aloe vera, tak hovoříme o celém komplexu látek, který je tvořený. Tak jak můžem vám do toho vstoupit. Vy možno, že si prepínáte ty slajdy, ale nám to neprechádza. Vidíme len ten bočný. Vy už jste na té dvojce. Ano, já už jsem na té hovoríte 99% a my stále máme ten úvodný slajd. Tak to znamená, že já budu muset asi... Zkuste znovu kliknout myšou na tu dvojku, alebo no, to je právě vteřinku, takže jdeme na to. Tak co vidíte tak teď? Vidíte tu dvojku? V pořádku. Ano. Výborně. Takže teď už se přesuneme na trojku, protože o dvojce jsem vám povykládal a ta trojka říká, že vlastně aloe vera není jedna konkrétní látka, ale jedná se o celý komplex látek, který tvoří směs vitaminů, teď je nebudeme vyjmenovávat všechny, asi by to bylo na samostatnou kratičkou přednášku. Potom je to komplex minerálů, směsice cukrů ve směs polysacharidů, čili dlouhých řetězců cukrů, potom jsou to aminokyseliny a enzymy. Ačkoliv každý, kdo vidí aloe vera jako rostlinu poprvé, tak řekne hele kaktus, tak je to omyl. Patří do čeledi liliovitých a to, co my využíváme a co využívá 99% producentů gelů nebo těch, kteří vyrábějí doplňky stravy i v sušené podobě, tak je poddruh aloe vera barbadensis Miller. To Miller je podle pana Millera, který ji kdysi jako rostlinu objevil.
dorůstá výšky a nejlépe se sklízí, pakliže je ve výšce 60 až 100 cm a ve zralosti 5 až 6 let. Většinou mívá 10, 15 až 20 listů, takových dužinatých, a ke sběru se používá hlavně horních 5, protože ty spodní už začínají lety tvrdnout, kostnatět a ani ta výtěžnost není potom taková. Využívá se potom ta dužina, čili dojde vlastně ke sloupnutí té, řekněme, pokožky toho listu, ve které je ten tolik proklínalý alanoin, který má na svědomí třeba projímavé účinky, a už se dostaneme k dužině, která se zpracovává. Jedu na další slide, doufám, že ho uvidíte. No tak. A teď říkáme účinky aloe vera. Takže hlavním takovým účinkem aloe vera je, že napomáhá aktivaci imunitního systému. To znamená, že zvyšuje odolnost buněk našeho vlastního imunitního systému a celého těla vůči vnějším působením virů a bakterií. Působí, teď jsem to řekl, protizánětlivě antibakteriálně a dál napomáhá v některých takových těch krizových situacích snižovat třeba bolest, ať už hlavy nebo měkkých tkání nebo i kloubů. Tam pomáhá normalizovat činnost kloubů, sklidňuje zažívací trakt, čili může pomáhat při problémech se střevy, žaludkem, překyselení organismu, čímž se dostáváme na velice podstatnou část působení aloe vera. To znamená, že redukuje volné radikály, napomáhá očistě organismu a rovněž velice dobře působí na podporu optimálního krevního tlaku a snižuje rovněž ten podíl krevního, a teď jsem si naběhl, teď mi normálně proti čemu všichni bojujeme, cholesterolu, jasně, tak já jsem sklerotický starší člověk. A pokud se použije vně, ale někdy i uvnitř, může se s tím, se napijete horkého čaje, polévky, nebo dojde k poranění sliznice v dutině ústní, může to působit úplně stejně i ve střevech, čili pomáhá hojení sliznice při popáleninách nebo při nějakých infektech. Pokusíme se další slide a řeknu vám rovnou, že teď se dostáváme na takový polotenký led a to je jedna konkrétní sloučenina, které někteří, kteří se zabývají aloe vera, přikládají enormní účinky a ti, kteří se pohybují už na rozhraní medicíny a doplňků stravy, tak říkají, že její mechanismus jejího působení není zcela objasněn a proto ji tak trošičku pozadují. Já bych zůstal někde mezi. Je to polysacharid zvaný acemanan, a který se nachází pouze v aloe vera pravé, aloe vera barbarensis Miller. Odlišují tím od více než 300, někdy se hovoří až o 400 typů této rostliny aloe jiných, které tento acemanan neobsahují, a proto jeho zastánci tvrdí, že převážná většina benefitů, které jsem před chvíli popisoval, má na svědomí, řekněme takhle, právě tento acemanan. Já budu držet takovou neutrální pozici, nicméně tvrdím a řeknu nahlas, že všechny účinky aloe vera, které jsem popsal v předcházejícím slajdu, platí. Většinu z nich najdete i mezi povolenými EFSA tvrzeními, které vydala agentura pro výživu, výživové doplňky při Evropské unii. Takže my jsme se pokusili při tvorbě celé té řady, kterou jsme nazvali Balancer aloe vera, vzít to nejlepší, co nám vlastně příroda
podobě Aloe Vera Barbarensis Miller nabízí. A snažili jsme se vytvořit takový ucelený koncept, který by byl pomocí při zdravém životním stylu pro celou rodinu. Jak všichni asi víme, a nemusíme si, ale přesto to řekneme nahlas, právě legislativa a úpravy Evropské unie nás nutí, abychom na všech doplňcích stravy uváděli nevhodné pro děti do 3 let věku. Uvádíme to, i když u některých víme, že to vůbec nemá opodstatnění, je to prostě legislativní rámec. Tady můžeme říct, že v klidu pro děti od 3 let věku bez omezení, ale jestliže dáte svému dítěti do 3 let věku, zejména některé příchuti, které jsou takové, jako řekl bych, i tomu dítěti budou chutnat, neprohloupíte a neuděláte chybu. Je vytvořena tak, aby podpořila imunitu, zdraví a spolu vytvářela tělesnou pohodu. Jdeme na další slide, kde se vám budu snažit nebo přesvědčit vás a přesvědčit vás na svou víru, že skutečně používáme jen ty nejkvalitnější suroviny. Je to dáno velice komplexním a propracovaným systémem kontrol od samého prvopočátku. Pro gelové nápoje, mám to tam dvakrát, teď to teprve vidím, Aloe Vera používáme jen ty nejlepší suroviny z plantáží, my konkrétně Střední Ameriky, čili Mexika. Je to oblast Kuamvé v Mexiku a zpracovatel té naší suroviny vlastní snad všechny certifikáty světa, počínaje samozřejmě klasickým ISO, je samozřejmě členem té mezinárodní organizace výrobců a zpracovatelů Aloe Vera, což je organizace, kterou si právě tito hlavní a největší výrobci vytvořili proto, aby se bránili proti nejrůznějším plagiátorům a těm, kteří přišli na trh s nekvalitou. Dále jsou to samozřejmě veškeré certifikáty ISO, GSMP, správná výrobní praxe a podobně, ale jsou to i certifikáty, které jsou regionální, ať už pro použití na japonském trhu, ať už košer certifikát, anebo halal certifikát. Všechny tyto certifikáty má a ve všech jednotlivých bodech tyto nároky naše surovina splňuje. To zpracování samotné se děje principem takzvaného totaloe, zkráceně. Já jsem chvíli, když jsem se seznamoval s tou problematikou hodně let zpátky, nevěděl, o čem jde hovor. Tak já vám to prozradím. Je to v podstatě v podobě vynálezu patentovaného, opravdu je to mezinárodní patent, předpis na zdravý selský rozum. To znamená, že to kloubí všechny poznatky tradičního zpracování tam, kde je to upřednostněno a kde je to vhodnější. Čili asi nedokážu kvalitně zpracovat rostlinu Aloe Vera, pokud do plantáže vjedu s kombajnem. Takže tady opravdu dodnes desítky a stovky pracovníků na té plantáži ořezává jenom těch horních 5 listků, aby byla od začátku dodržena ta kvalita suroviny. Ale dál už se v určité chvíli zpracování dostáváme na technologický proces, který přechází na tvrdou technickou supermoderní technologii, složitý systém odparek a potom nastává princip takzvané mikronizace. Mikronizace, čili pohybujeme se v oblasti mikrometrů, velice malých částeček, kdy tu danou surovinu, tu dužinu Aloe Vera, rozmělníme, rozsekáme a přefiltrujeme na tak malé částice, že princip mikronizace je v tom, že s relativně nízkým dávkováním rozprostřeme a kryjeme na velice velkou plochu, čili
prochází nám, je daleko lepší systém prostupu přes střevní bariéru, přes střevní stěnu do krevního řečiště, čili daleko rychleji působí celá ta látka, všechny ty látky a suroviny a pokrývají daleko větší plochu střev. Tolik asi bych řekl tak nějak pololaicky pokus o vysvětlení principu totaloe a principu mikronizace. Dále používáme extrakty v té naší řadě a všechny ty extrakty pocházejí z rostlin, které jsou pěstovány a rovněž i zpracovány v rámci Evropské unie. Naším spolupracujícím dodavatelem je dnes už nadnárodní firma se sídlem v Rakousku. A teď si budeme povídat o prospěšných vlastnostech gelového nápoje Aloe Vera, bod po bodu a druh po druhu. Pokusím se tedy ještě jednou říci, co ten základ, to znamená koncentrát nebo koncentrovaný gel Aloe Vera přináší našemu organismu, čili posilňuje náš organismus. Nebojím se říct, že všude tam, kde se střetáváme s oslabeným imunitním systémem, stresem, se zotavováním po nemocech, po operacích, ale taky to, co nás pronásleduje dnes a denně, stres, nervozita, úzkost, nebudeme si nic nalhávat, nevedeme zrovna nejzdravější styl života, tam všude Aloe Vera, tam všude ty gely Aloe Vera z naší řady Balanced pomáhají. Dále je to pozitivní vliv na trávení, protože dnes už celá řada odborníků z oblasti imunologie a celá řada ať už lékařů nebo odborníků z jiných oblastí, kteří se zabývají celostní medicínou, říkají, že jednou z nejdůležitějších součástí imunitního systému je náš střevní trakt. Je to největší vlastně část toho imunitního systému a má základní vliv na podporu imunity. Mohli bychom tady zase možná i několik hodin, protože je to moje zamilovaná oblast, hovořit o takzvané prostupnosti nebo mikroperforaci střev. Nelekejte se, každý z nás to má. Naše střeva jsou v určité části prostupná vůči malým částicím nespracované stravy, ale je tam velice podstatné říct těm malým částicím. Pak je všecko v pořádku. Ve chvíli, kdy ale ta perforace začíná být až patologická, dochází k prostupu větších částic a k infektu dutiny břišní. A v té chvíli se nám v těle začínají projevovat záněty a naši lékaři to řeší tím, že nám nasadí antibiotika. Chovám nesmírnou úctu a vážím si lékařů, ale myslím si, že to, co zažíváme dnes, je snad až inflace používání antibiotik a bohužel dostáváme se do doby, že ne všecká antibiotika už dnes působí na nemoci, se kterými se potkáváme. Dále je to detoxikace organismu, už jsem to jednou řekl, to je právě působením nepříliš zdravého životního stylu v našem těle, vznikají ty volné radikály. A tady Aloe Vera plus některé další z použitých extraktů velice synergicky působí jako antioxidant, navazují elektrony z těch volných radikálů a pomáhají je vyvádět přirozenou formou, čili prostřednictvím vylučování z těla. A dále je to už to zmiňované hojení ran a popálení. Tak, teď už jsme na jednotlivých příchutích, čili pokusili jsme se vytvořit řadu. Jedno je čisté, ale je to obohaceno vitaminem C, čili mluvím o čtyřech příchutích nebo čtyřech druzích.
našeho výrobku nebo naší řady Balanced Aloe Vera a říkáme pro zdravý a harmonický životní styl. Vytvořili jsme řadu, kde si budeme považovat za čest a máme tu ambici, aby se stala vaším každodenním průvodcem životem a napomáhala vám dosáhnout toho harmonického životního stylu. Jedná se tedy o aloe vera s vitaminem C, samozřejmě ve zvýšeném dávkování, aloe vera se zázvorem, oficiální název aloe vera ginger, aloe vera s příchutí mango a aloe vera s příchutí granátového jablka. Pardon. Jedeme na další slide. Teď se pokusím pouze ve dvou souvětích říct, jaké benefity bych viděl v použitém balení. Takže používáme litrové balení, které nám připadne praktické pro to zaměření, a to je zaměření pro celou rodinu. Nicméně nic nebrání nikomu, aby ve chvíli, kdy vyrazí třeba na dvoudenní trip, na dvoudenní výlet do hor, tak asi je nepraktické sebou nést litrovku PET lahev. Nebojte se, odlijte si, nedojde k ničemu takovému, jako je nějaká razantní kontaminace, čili sekundární znehodnocení toho nápoje. Ne, nemusíte se ničeho bát. Poslouží vám i tak na cestách na 1, 2, 3 dny nějaký podíl. Ale to základní balení má použít tmavý plast, který jak svým složením, tak tím zabarvením pomáhá chránit před působením a pronikáním přímého slunečního záření, což je samozřejmě efekt, který výrazně snižuje životnost nejen našich výrobků, ale všech výrobků napříč celým spektrem, jak ho vidíte na trhu. A samozřejmostí pro nás bylo snažit se co nejvíce zjednodušit i princip dávkování. Lze to udělat formou odměřování na lžičce, ale my jsme použili princip odměrky na víčku, které je nasazeno na uzávěru lahve. Na dalším slajdu už vidíte první výrobek, čili je to balancer aloe vera s vitaminem C. Tady je použita teda základní klasická příchuť. Samozřejmě je dosaženo určitého zahuštění pomocí xantanové gumy, což nelekejte se, je naprosto přírodní zahušťovadlo, které používá 99,999% producentů nejen nápojů nebo gelů aloe vera. V jedné porci, čili v jedné doporučené odměrce 15 ml, najdete 50% doporučené denní referenční hodnoty příjmu vitaminu C, čili nešetřili jsme s ním a rozhodně si myslíme takhle, a to hovořím o dávce na konci expirace, čili na začátku jsme vytvořili jakousi rezervu v dávkování vitaminu C, protože vitamin C je relativně nestabilní a dochází v čase a působením třeba i vnější teploty. Nemusíte skladovat trvale v ledničce, ale po otevření je vhodné, ale při určitém přesažení nějaké skladovací teploty doporučeno 25 stupňů může dojít k úbytku určitého procenta vitaminu C. Nelekejte se, jeho tam na začátku tolik, že i na konci platí, co uvádím na tomto slajdu. Je bez cukru, tudíž vhodný i pro osoby trpící cukrovkou a ty, které teda dbají až na moje gusto, možná přes příliš, na svoji štíhlou linii. V dolní části tohoto slajdu, v té zelené barvě,
nebo v zeleném podhledu vidíte benefity vitamínu C, jak o nich hovoří i povolená tvrzení už zmiňované EFSI, čili podporuje funkci imunitního systému, nervové soustavy, činnost mozku, má vliv velice kladný na tvorbu kolagenu, čili spolu napomáhá správné činnosti pohybové soustavy a samozřejmě podporuje metabolické procesy a podporuje správnou činnost i srdeční kardiovaskulární soustavy. Teď tady popisuju vždycky v dalším slajdu po té, co uvidíte ten vlastní produkt, faktory, které se asi nejvýrazněji, nebo co nejvýrazněji ovlivňuje tento produkt, čili je to imunita. A znovu tvrdím, že zdravá střeva, a my perorálně používáme, rovná se silná a správná imunita. A teď jsou faktory, které nám naopak tu imunitu snižují. To není proto, abychom se lekali a děsili, ale abychom si to uvědomili, čili stres, nezdravý životní styl, narušení režimu spánku, nějaká únava, která pramení z toho našeho nezdravého životního stylu. Mně nevýjímaje, všichni hřešíme v tom, že se ne zcela správně stravujeme. Je to nadužívání léčiv, antibiotik, mohou to být teda nějaká onemocnění, škodlivé návyky, takže tam asi samozřejmě zahrneme kouření, anebo tam můžeme zahrnout nějakou, řekněme, nestřídmou konzumaci alkoholu. Může to být ale i nedostatek fyzické aktivity. Nečekejme, že je užívání doplňků stravy vše spásné, pokud budeme 18 hodin denně sedět u komputeru a dalších 6 hodin denně spát. To asi nebude ono. Je to i třeba nedostatek slunečního svitu. Všichni víme, že jsme daleko aktivnější na jaře, v létě a pak už uleháme k tomu zimnímu spánku a někdy brzy z jara pociťujeme tu jarní únavu. Čili to jsou přesně ty syndromy, které souvisejí s nedostatkem slunečního svitu a potom to může být i nějaká nepříznivá situace, co se týká vnějšího prostředí. Jako samozřejmě my můžeme běhat, cvičit, dávat do sebe doplňky stravy, ale pokud žijeme v prostředí, které je zamořené, které obsahuje už ve vzduchu smog a podobně, tak samozřejmě my už jenom eliminujeme ty hříchy, kterých se dopouští společnost jako taková. Čili tolik asi bych řekl k těm faktorům, které náš organismus a jeho imunitní systém zatěžují a tu schopnost imunity snižují. Teď je velice podstatné a férové říct si, že náš organismus si sám nedokáže vitamin C, a mluvíme zde o kyselině L-askorbové nebo askorbové, vytvářet a je zcela závislý na jeho příjmu z vnějšku, čili ze stravy, anebo z doplňků stravy, čili z potravin, anebo z doplňků stravy. A proto se nasazení tohoto druhu doplňku stravy nebo tohoto konkrétního aloe vera, našeho produktu, doporučuje v období výskytu sezónních onemocnění, anebo třeba v období zotavování se po nemoci, anebo po úrazech. A teď se nabízí i jedna vsuvka, kterou jsem zřejmě do žádného ze svých slajdů nezakomponoval. Všechny produkty, o nich hovořím, o nich společně hovoříme a s nimi se společně seznamujeme, lze bez jakéhokoliv rizika kombinovat, můžete je mixovat, můžete je používat, tak říkajíc, na střídačku, anebo je můžete používat klidně i současně. Jsem toho živoucím důkazem. Tak, teď jsme si povídali o tom, že naše tělo mimo jiné a našimi výrobky proti tomu bojujeme,
sužují záněty a bolesti. Čili příčin těch zánět v těle je celá řada. Je to počínaje znovu, budu akcentovat tu stravu, čili potravinová intolerance, intolerance na některé druhy potravin. Může to být pití alkoholu, špatné stravování, všichni, kteří miluje, teď už můžu říct té, já jsem byl taky svého času dosti fanouškem, to rychlé stravování typu McDonald's, ne, že bych proti němu brojil, to ne, ale všeho s mírou, anebo nadužívání cukru, anebo je to třeba ta mnohdy snad až mystifikovaná cholestáza, čili stagnace žluči v těle, to je která kulminuje do poruchy funkce jater. A samozřejmě právě játra jsou orgán, která odvádějí veškeré balastní látky z těla a jestliže nefungují správně játra, tak máme problém, máme zaděláno na problém. A to jsou ty opět ty volné radikály, které si my sami stresem, ale taky působením virů, bakterií vznikají, můžeme způsobovat. Tak, přeskakuji na další a to je aloe vera s zázvorem, gingerem. Tady využíváme samotné příchuti aloe vera, kterou jsme zde použili a zdálo se nám to i v kombinaci se zvolenými extrakty vhodné, tak používáme dva druhy extraktů a to je extrakt pampelišky a extrakt zázvoru. Zatímco extrakt zázvoru právě pomáhá jako antioxidant, čili navíc ještě synergicky působí k účinkům té nosné suroviny aloe vera, tak rovněž působí protizánětlivě a ještě nám pomáhá udržovat normální hladinu cukru v krvi. A já jsem tady zmiňoval na tom předcházejícím slajdu, že je velice důležitá pro nás správná funkce jater. Čili extrakt pampelišky podporuje správnou funkci jater, ale rovněž má i prebiotické účinky. A tady teď poprvé odeznívá slovo a výraz prebiotikum, čili dnešní doba a třeba i mnoho lékařů. Jestliže užíváte antibiotika, nasazují vám současně s nimi, ale já bych preferoval modelaci po doužívání antibiotik probiotika. Probiotika jsou příznivé bakterie nebo bakteriální kmeny, které znovu osidlují a pomáhají znovu osídlit střevní trakt a vytváří optimální střevní mikroflóru. A ty pro svoje množení a pro svůj život nezbytně potřebují prebiotikum. A prebiotikum mimo jiné je právě a to je s výhodou používáno v našem výrobku, extrakt pampelišky. Tak, já jsem tady několikrát už zmínil antioxidanty, takže velice kratičce. Jsou to vlastně ti naši obránci proti působením těch volných radikálů, což jsou balastní látky, které vznikají nezdravým životním stylem, nezdravým stravováním, nezdravým životním prostředím a fungují tak, že předávají ze své valenční sféry jeden volný elektron do toho volného radikálu, čili oni ho tím způsobem, jako kdyby to všecko bereme v uvozovkách a zjednodušeně, ale náš život dneska je o zkratkách, čili ho inaktivují, pomáhají vyvést ho z těla a všechny tyto naše čtyři příchuti působí právě jako přírodní antioxidanty. Dalším z výrobků je balancer aloe vera s příchutí mango, který používá
právě extrakt pampelišky tady už jako solo, protože klade trošku výraznější akcent na právě fungování jater a správnou činnost střev. Čili to je ten rozdíl oproti zázvoru s extraktem pampelišky, který spíš působí jako ten antioxidant celkově. Tady už je to víc zaměřené na střeva a na právě rovnováhu a správnou rovnováhu střevní mikrofóry a správnou funkci střev. A domníváme se, že i použitým aromatem manga tento výrobek oslovuje spíš i tu kategorii dětí a možná, když zkusíte, pokud už jste neskusili, budete souhlasit se mnou, že dětem prostě i chutná. Tak, teď jsme tady hovořili i o detoxu, čili o čištění organismu, takže tady zase neustále se vlastně motáme do kolečka, ať se bavíme o volných radikálech, ať se bavíme o snižování imunity, ať se bavíme o detoxikaci organismu, vždycky ty vlivy, které působí negativně, nebo ty věci, které to zásadně startují a ovlivňují, jsou vždycky nesprávná strava, nezdravá mikroflora střevní, může to být nadváha, alkohol, nadužívání léků, nadužívání cukru, můžou to být samozřejmě stres, osobní potíže a zvnějšku viry, bakterie. Použití gelu má vždy, nebo to těch našich gelů, pozitivní vliv a tohoto konkrétně na působení jater a podporuje i metabolismus sacharidů. Čili znova opakuju, ten extrakt pampelišky působí potom jako prebiotikum, čili zejména tehdy, když došlo k nějakému nadužívání léku, došlo k poškození nebo, nedej bože, úplné deaktivaci, likvidaci střevní mikroflóry, všude tam vám pomůže. Jsme u dalšího výrobku a to je Aloe Vera s granátovým jablkem, takže zde akcentujeme zase jiný účinek a používáme jiné extrakty. Je to extrakt meduňky a heřmánku a vy, kteří se bylinkami třeba a tou přírodní disciplinou nebo tím přírodním léčitelstvím více zabýváte, tak už víte, že budeme hovořit o sklidnění, snížení nervového napětí a také třeba tlumení únavy, lepší kvalitě spánku a vůbec celkově lepšímu psychickému zdraví. Tomu všemu napomáhá tento produkt a zase sklidnění míříme tedy na stres, na nesprávný životní styl. Zase může to pramenit třeba z nemocí. Někdy, když čtete příbalové letáky, tak máte pocit, že a zase znovu zdůrazňuji, že si vážím lékařů a farmaceutů, ale máte někdy při čtení příbalového letáku pocit, jak říkají někteří klasici, já vás vyléčím, i kdybych vás měl zabít. Takže vy se vyléčíte z jedné nemoci a máte tam rizika výskytu 3 nebo v lepším případě, v horším 15 dalších. Takže ano, pomožte si tady a pomožte si třeba. Ono vás to nervuje, vy si to ani neuvědomujete. Vy si neuvědomujete, jak vás může nervovat to, když se snažíte někomu do kolečka, dokola něco vysvětlovat a je to marný, je to marný, je to marný, jak říká klasik ve filmu Jáchyme hoď horostroje. Stresuje vás to a promítá se to do celého vašeho způsobu života. Pomožte si, nebojte se, dejte si aloe s granátovým jablkem
A jsem z vlastní zkušenosti a ze zkušenosti nás všech tady přesvědčený, že minimálně mě nebudete dodatečně nadávat, že jsem vám lhal, řeknu to takto. Tak, takže teď už jsme vlastně pomaličku ve finále a znovu zopakujeme, že se snažíme celou touto řadou, kterou nyní prezentujeme a s níž se společně seznamujeme, kombinovat a využívat synergických, čili součinností synergických efektů rostliny Aloe Vera Barbarensis Miller a použitých extraktů, ať už budeme mluvit o zázvoru, o pampelišce, o meduňce, o heřmánku, a celkově se snažíme vytvořit něco, co vám napomůže a vytvoří koncept pozitivního a aktivního přístupu k vašemu vlastnímu zdraví, k životnímu stylu, a stane se trvalou a vhodnou součástí vašeho stravování a vašeho životního stylu. Tak, teď asi už jenom nakonec to, co je poctivé říct, že ani naše výrobky nevydrží všechno. Proto se je vzdor tomu, že jsou v hnědém obalu, snažte chránit přímého slunečního světla. Snažte se v maximální možné míře dodržet to, že je budete skladovat na tmavém a pokud možno chladném místě. Nicméně nebojte se, já už mám zase posilu, je to při teplotě do 25 stupňů. Jestliže ho otevřete, snažte se uložit ho do chladničky, ale z vlastní zkušenosti vím, že pokud toto dodržíte a nebudete ho infikovat tím, že se bude dotýkat bezprostředně nějak povrchu nějakých kontaminovaných částic a podobně, měl by vám ten gel po otevření vydržet za mě 3 týdny až měsíc. Nika řekne asi svůj názor. No možná méně, protože ho vypijeme rychle. Ano, ale já navádím na to, že budete kombinovat 4 současně, potom se vám možná dvojnásobně zvýší délka konzumace. Tak, tolik teda toto. Teď jsem otevřel Pandořinu skříňku a teď bych chtěl zdůraznit možná tu unikátnost, to znamená, nabízí se tady, znovu opakuji, řada, která je vhodná pro celou rodinu a využívá synergii všech použitých látek. Co se týká aloe vera s vitaminem C, neobsahuje cukr, mohou tedy i diabetici. Co se týká všech prezentovaných produktů, domnívám se, že jsou vhodné i pro vegany a vegetariány, nebo vegetariány a snad i vegany. A co se týká použitých sladidel, prosím pěkně, na rozdíl od řady jiných podobných produktů, velice bedlivě a střežili jsme se toho použít umělá sladidla. Já chápu, že umělá sladidla umožňují při jejich použití deklarovat, že jsou potom ty produkty třeba vhodné i pro diabetiky. Ale nebojte se toho, je tady použitý přírodní, krátký, rychle zpracovatelný cukr, a to je fruktóza. Čili a ta tam mimo jiné i přechází z použitého nosiče, protože vždycky se snažíme ty použité extrakty, použitá aromata na něco vázat. Oni to takzvaně ty nosiče nesou, zvýrazňují a usnadňují i prostup do těla. A to je v našem případě čistý koncentrát jablečný, čili opět fruktóza. Tak, já vám děkuji za váš čas, pokud jste to vydrželi. Kdo to nevydržel, utekl. Tak teď nevím, jestli dobře udělal. Doufám, že to nepovažujete za ztrátu času a teď momentálně bych poprosil tedy o to, abyste se zvukově s námi spojili, a poprosím asi teda o ukončení nahrávání. Ano, ano.